Se závěrem školního roku utichl i provoz v Kralupském bazénu. Letní měsíce využívají pracovníci krytých lázní k různým opravám čištění zařízení bazénu, která se za provozu nemohou provádět. Nepředpokládaná havárie výměníku teplé vody pro malý bazén, jehož oprava stála přes 40 000 korun, snížila rozpočet na opravy a údržbu, takže od některých plánovaných akcí museli pracovníci bazénu upustit. Přesto se povedla výměna malého filtru na dětský bazén, bude provedena rekonstrukce celé sauny, kabiny, topných těles i lavic v částce kolem 150 000 korun. Plánována byla výměna mřížek podél bazénu a oprava kanálků. Letos jsou však pouze vyčištěny a musí vydržet ještě jednu sezónu. Dále probíhá na bazénu klasická údržba, odstraňují se závady zjištěné při revizích, provádí se malování, údržba tlakových nádob, oprava rozvodů studené vody, včetně redukčního ventilu, zpětné klapky, šoupěte. Drobné úpravy a opravy probíhají také v sousední sportovní hale, která je rovněž součástí celého městského zařízení. Pracovníci krytého bazénu pociťují, že návštěvnost je o něco menší od doby, kdy v okolí Kralup vyrostlo několik nových bazénů, hlavně v Neratovicích a ve Slaném. V roce 2000 navštívilo krytý bazén skoro 49 000 lidí. V roce 2001 o 2000 méně. Zvýšil se však počet účastníků plavecké školy. V roce 2000 si přišlo zaplavat 22 151 školáků a v roce 2001 skoro 25 000 dětí. Dotace od města na provoz plaveckého bazénu činily v loňském roce 2 788 000 korun, celkové náklady přitom byly 7,5 milionu korun. Kralupský bazén zde stojí už 15 let, nemá sice tobogán, ale má velmi kvalitní vodu. Voda je čerpána z vlastní studně a dále čištěna a upravována. Od září roku 2000 jsou používány pro úpravu vody kvalitnější přístroje a chemikálie, takže kvalita vody se značně vylepšila. Provoz plaveckého bazénu bude obnoven v úterý 3. září. Termíny určené pro plavání veřejnosti budou od poloviny srpna uveřejněny na informační tabuli před bazénem nebo na webových stránkách bazén na internetu.